Ústí nad Orlicí, včetně městských částí Hilváty a Kerhartice, svoz zajišťuje městská společnost. Její zaměstnanci v předem daných dnech hned po rozednění vyrážejí do ulic, aby vánoční chloubu postupně naložili na speciální nákladní automobil. Tato služba je pro obyvatele zdarma, bereme to jako určitý bonus pro to, aby vlastně občané nemuseli řešit, kam s vánočníma stromkama, proto jsou stanovené jednotlivé termíny na jejich odvoz. Odváží se pouze živé stromky. Pro toho, kdo by se chtěl takto zbavit již vysloužilého umělého, tento mimořádný svoz neplatí. Stromky umělé už je kategorie jiného odpadu a ty do tohoto svozu nejsou zahrnuty. Dříve než budou stromky odloženy, je potřeba je řádně odstrojit. Musí být zbaveny veškerých háčků či vánočních ozdob, až pak je můžete odkládat na předem určená místa. Na místa běžná k uložení komunálního odpadu, to znamená vedle stávajících popelnic. Poté stromky putují do sběrného dvora. Tady ale jejich cesta nekončí. Následně jsou štěpkovány a jsou zasílány do elektrárny jako palivo. V loňském roce se povedlo takto svozenými stromky naplnit celkem 11 kontejnerů, což představuje asi 3 tuny štěpky. Pokud bydlíte v Ústí nad Orlicí a ještě jste nestihli se vánoční stromky odstrojit do prvního svozu, který probíhal ve třetím týdnu, máte ještě šanci. Další je naplánován na čtvrtek 30. a pátek 31. ledna, nebo je můžete zavést přímo do sběrného dvora.